myslím si, že tady ten povrch víc sedí, takže, to bylo určitě těžší. Já jsem rád, že to zvládla ve dvou setech, pak hlavně tu koncovku. Tady to docela sjíždí, takže vlastně je to docela nepříjemný tady na tom povrchu. Kajka to víc točí, jakoby, než Vicky. Vicky hraje takový přímej a Petra vlastně se hraje levou, takže to je trošku jiný, ale určitě jsou to všechno rány, na které musíme být připravený. Jo, já jsem dneska pravovala dobře, ona vlastně, já jsem věděla, že s Vicky to jinak nejde, protože ona vlastně má dobrý servis, takže šlo hlavně o servis a return a pak naštěstí k tý kocovce jsem jí klikla znova, což bylo důležitý. Já jsem to měla přímo jako do nadhozu, takže to bylo nepříjemný, že vlastně jsem ji špatně podávala, ale pak se to trošku posunulo, takže to už zase bylo lepší, jenom podle mě pár gemů, to bylo 2-3 nějak. Ale Vicky to tam podle mě měla taky, takže jakoby to, který jsou patří a musel jsem se si poprat. Byli jsme dvakrát na večeři, ale kousek od hotelu jenom v té stejné restauraci, ale jako nic jiného jsme neviděli. Včera jsme ještě trénovali večer a pak jsme se rovnou na jídlo a pak už jsme šli spát a takhle to bylo vlastně předevčírem, takže není moc čas nikam jít. No. To super určitě, že jsem vlastně oba dva vyhrála ještě z toho přechodu z Antuky na beton, což bylo docela dobrý, že jsem oba dva takhle zvládla.